10 let, přesně tak dlouho trvá patronství jedné z nejvýznamnějších osobností naší hudební scény, paní Heleny Vondráčkové nad domovem sociálních služeb v Libléně. Ani letos proto nemohla chybět na již tradičních liblínských slavnostech. A i když počasí této oblíbené akci skutečně nepřálo, nic nemohlo tento slavnostní den pokazit. Dnes jsou tradiční liblínské slavnosti, na které se všichni občané a hlavně klienti domova sociálních služeb zde v Liblíně těší. Já jsem velice rád, že i přesto nepříliš přívětivé počasí dorazilo mnoho lidí a opravdu je krásné vidět i třeba na klientech samotného sociálního zařízení, kteří měli připraveno vystoupení, tak opravdu ten jejich pocit, že pro ně to je jeden z těch vrcholů celého roku a léta to, kdy se slavnosti v Liblíně konají. Liblínské slavnosti vznikly v roce 2010 ve spolupráci s, tenkrát ještě s obcí Liblín, protože jsme se domluvili, že je nějaké kulaté výročí vzniku obce a vzniku domova. Vyšlo to na desetiletí. V tradici se pak rozhodl domov pokračovat. Bylo to v období, kdy jsme chtěli teda přestavět náš domov, první základní kámen jsme pokřtili s paní Helenou Vondráčkovou a vzniknul tam vztah takový, že paní Helena Vondráčková se stala patronkou našeho domova. A není to vztah ledajaký. Zpěvačka nikdy nezapomene ani na ležící klienty a najde si čas na to, aby si s nimi popovídala přímo na pokojích. Já přijedu ráno do práce a klienti našeho doma už se ptají, kdy přijede Helenka. Oni milují, je to ikona české populární hudby. Je to prostě nejnej, co jsme mohli získat. Jsem rád, že jsme vytvořili s paní Vondráčkovou vztah na úrovni nejenom profesionální, přátelský a že ona je ochotná sem přijet, kdykoliv se domluvíme a ty klienty potěší. Ona je potěší svou návštěvou, protože oni ji znají. Oni ji znají z televize, oni ji znají z rozhlasu, oni ji znají z médií a když se tady objeví Helena Vondráčková, tak prostě to je Bůh pro ně. My jsme na to významně hrdí, protože ta spolupráce s Helenou Vondráčkovou funguje výborně, jezdí sem několikrát do roka a naopak zve klienty na své koncerty do Lucerny, ať už to byl ten její narozeninový, nebo třeba ten vánoční, kdy vlastně máme možnost vypravit celý autobus a klienti se vždy na její koncerty velice těší. Program slavností je připravený tak, aby vyhověl úplně všem. Během dne zde zazní dechovka, country i popová hudba. Letošní rok teda jsme zvolili Šárku Vaňkovou jako jednu z celebrit superstar, která v současné době teď zrovna zpívá. A jsme za to velmi rádi, ale vždycky vrchol slavností je koncert patronky paní Heleny Vondráčkové. Nechyběl zde ani stánek, ve kterém si zájemci mohli zakoupit výrobky klientů liblínského domova sociálních služeb. Ten už dlouhou dobu čeká na potřebnou rekonstrukci. Náš domov loni oslavil 70 let poskytování sociálních služeb, takže letos máme 71 let, co náš domov tady na zámku v Liblíně poskytuje sociální službu. Máme 4 cílové skupiny, mentálně, tělesně, zdravotně postižené a seniory. Ale my jsme prostory spíš potřebovali upravit, aby odpovídali standardům sociálních služeb a to se teďka v současné době snažíme s vedením Plzeňského kraje. Ten prostor zámku není úplně vyhovující a my už jsme v tom loňském roce začali vlastně postupovat kroky k tomu, abychom začali rekonstruovat tady tu oblast, ať už by to bylo přikoupením pozemku a rozšířením vlastně nových budov, popřípadě přesunutí části do areálu Rokycanské nemocnice, ale samozřejmě pro nás je teď prioritní dokončit úspěšně rekonstrukci našeho domova v Kralovicích a následně si myslíme, že přijde v té další etapě rekonstrukce našich sociálních zařízení právě domov sociálních služeb v Liblíně. Nevyhovující jsou zejména prostory pro ubytování klientů, kteří v současnosti žijí na vícelůžkových pokojích.